Hezký den, dneska se podíváme na to, pokud byste zde měli například nějaký dlouhý popis a omylem byste si ho smazali, jak si ho obnovit. Tak já to tady v praxi udělám, edituji si to video a ten popis přepíšu na něco takového. Tak otevřu si to video znovu a vidím, že tady mám ten popis a já bych potřeboval zjistit ten starý popis. Dejme tomu, že v tom starém popisu by bylo mnoho nějakých informací důležitých a já jsem se omylem smazal. Na konci videa se ještě ukážeme, jak by se mi to mohlo podařit a jak se mi to reálně stalo. Takže skopíruji si tady tu URL adresu, otevřu si nové okno a napíšu si tam sache, dvojtečka, a za to vložím tu URL adresu a dám Enter. Tak, zaskrolujeme malinko níže a tady vidíme, jaký tam byl popis. Ten si můžeme skopírovat a vrátit to zpátky a uložit. Toto je cache od Google, a takže samozřejmě to vyžaduje, aby vaše video bylo zaindexováno a díky tomu si můžete obnovit případně ten popis, který jste si mohli smazat. Já vám ukážu, jak se to podařilo v praxi mně. Tak mě se to povedlo tak, že jsem tady měl vyfiltrováno asi 50 videí. Všechny jsem si označil, já to ukážu jenom na jednom videu. Dal jsem edit a description. A něco jsem na něj vložený, nějaký text a chtěl jsem jakoby nějaký video, nějaký texty upravit. A dal jsem omylem, nebo omylem, prostě jsem dal replace all a dal jsem nějaký text, třeba tam dám ahoj. Dal jsem update videos, tady jsem to potvrdil a hotovo. No a pak mě čekalo velmi nemilé překvapení, když jsem si pak ty videa otevřel. A mi to přepsal úplně komplet celý popis. A bylo tam pouze to ahoj, což bylo samozřejmě můj nevědomostí, ale takhle prostě se vám to může stát, takže pak jako hlupák jsem si musel týrat všech 50 videí a tímhle způsobem přes tu cache jsem si tam musel ty popisy zpátky kopírovat, protože v tomto případě je to jeden řádek, ale u jiných videí to mohlo být prostě 50 řádků, tam si může třeba 5000 fakt všech znaků a tohle psát znova, to by fakt nebylo ideální. Jo, takže když něco chcete obnovit, stačí si dát tu URL adresu do clipboardu, dát sache, dvojtečka, URL adresa enter a pokud je to zakešované, tak to můžete najít tady. Doufám, že vám video nějak pomůže, mějte se hezky a naschledanou další videa a nezapomeňte like, odběr. Naschle.